Přátelé, je to tu. Vítejte na MX Shop Sekerka Mezinárodní mistrovství České republiky juniorů a žen 2023. Krása. Čau, Páťo. Ahoj, Jirko. Tak jsme tady v Dobřanech, u Plzně, na prvním závodu, po zimě, konečně. Tak, u nás na západě. Ano. Vypadá to, že se nám umoudřilo i počasí. Je krásně. Ještě včera ve čtvrtek to vypadalo, že se závody možná nepojedou. Jo, ale naštěstí ta předpověď vypadala dobře. Já jsem hlavně tomu věřil od začátku, že tady, já to mám to sem kousek, takže to tady i znám a věděl jsem, že když bude takhle hezký, bude foukat vítr, tak se to vysuší a budou to krásný závody snad. Počasí nám rozhodně pomohlo. No, tak to... pojďme se pobavit trošku o změnách, které nás letošní rok čekají. Například rozdělené seriály třídy 85 cm. No, to se bych řekl vrací po hodně letech. Že vlastně při Velké republice, kde jdou MX1, MX2, veteráni, tak vlastně jdou i 80, tam to bude mezinárodní mistr, ten, co vyhraje. Ano. A u juniorky to bude národní. Mm-hmm. Takže budeme mít po dlouhé době zase mezinárodního a národního mistra republiky v 85. Jasně. Určitě by bylo dobré k tomuto podotknout, že národní mistrovství republiky se může zúčastnit teda i cizinec, ale nebude se počítat do celkového seriálu, je přesně, tak? Přesně tak. Na závodě bude normálně vyhlášený, když bude jako vítěz, všechno, ale prostě body nejdou do seriálu, takže super. Nemá nárok mít ten titul celkově. Mhm, výborně. Já osobně si myslím, že to je dobře, že 85 budou závodit trošku víc. Za mě asi to tak nějak těžko říct. Těch závodů měli stejně i loni, i letos, ale zase je pravda, někteří jezdí závody do ciziny, tak vlastně teď se můžou rozhodnout, jestli chtějí být pouze mezinárodní a zkusit bojovat o mezinárodní titul a vynechají jakoby ten národní, či tam na juniorku, či ta se asi nějaký závod bude krejt. To je pak na každém. Jasně. Jaký je tvůj názor na 85 ve velkém mistráku? Já třeba osobně, když začnu, si myslím, že to je hrozně dobře, že tady ty děti už by se měly učit jezdit na velkých tratích. Souhlasíš s tím? Naprosto, já jsem naprosto stejného názoru. Pro ty kluky to je jedině dobře. Poznávají ty tratě úplně jinak, protože při velkém mistráku se vyjedou úplně jinak. Jsou tam větší koleje, díry. Mm-hmm. Samozřejmě je to pro ně náročnější, ale pokud chtějí pomyšlet na to, že to budoucnost někam povedou, vstuka svoji kariéru závodní, jedině dobře. Jedině dobře za mě. Plně souhlasím, super. Co třídy MX2 a MX2 Junior a 125? Jo, tak tam vlastně na letošek bude taky změna u nich. Co se týče, když přijede určitý počet jezdců, tuším, že když bude 41, ano, tak už se jedou zvlášť, mm-hmm, což je taky si myslím dobrý rozhodnutí, protože to jsem se doslýchal, tak bylo hodně kluků z těch 125, který právě na tu juniorku nechtěli z důvodu toho, že si necítili se tak dobře fyzicky a nechtěli tam, když to řeknu blbě, zacláňet nebo něco, tak radši na tu juniorku nejeli, protože jsou spojení. Teď budou mít svoji kubaturu, vyvedou samostatně, samozřejmě musí přijet ten počet a za mě to je taky jako dobrý rozhodnutí. Samozřejmě nám to ovlivní, co si budeme namlouvat, samozřejmě nám to ovlivní časový harmonogram během dne. Chtěl jsem to zrovna zmínit a říct. Bude to letos trošku náročnější. Muselo se vlastně z časových důvodů sloučit tréninky volné a kvalifikace od tříd 85 nahoru. Žen se to samozřejmě taky týká. Po nějakým lobby trenérů nebo respektive po konzultaci s trenérama, tátama a tak dále, tak se u 50 a u 65 nechali volné tréninky a kvalifikace zvlášť, což si myslím, že je velmi rozumný, protože ty děti přece jenom si potřebují tu trať projet trochu víc, pamatují délky skoků určitě, a tady ty všechny určitě věci. Já osobně to vnímám jako spíš prvek bezpečnosti, že mají těch tréninků víc. Jednoznačně. Jsou to prostě ještě fakt jako malí kindoši a ty si to prostě potřebují víc jakože zažít. U nich je, ještě si pamatuju, já určitě asi ty, když jsme závodili,
jako malí dětičky, tak prostě to bylo o tom, čím víc času strávíš na té trati. Jasně, takhle by strávili jeden velký dlouhý trénink, ale pro ně to je tak se rozhodně těší, takže je samozřejmě lepší, když zůstanou u standardu, malý trénink, odpočnou, můžou se podívat, jak jedou ostatní třídy, závodníci a pak Valdu. Tam 100%. To je za mě jako nejlepší rozhodnutí, co mohlo být, že malí se nechali, velký se hod spojí, ale zase na jiných závodech to taky už tak bývá na těch větších závodech. Určitě. Jsme v Dobřanech, historicky poprvé, nikdy se tady mistrovství republiky nejelo v motokrosu. Co lze očekávat? Ty to tady znáš, ty jsi místní, já jsem neměl tu čest na téhle trati nikdy jet, ale co jsem si jí procházel, vypadá hezky. Jo, tak mám to sem kousek, jak jsi říkal, je to tady poprvé. Za poslední roky se tady udělalo strašně moc práce. A jsem rád, že vlastně i pro závodníky tady ze západu, že tady nějaká další nová trať, i ten šampionát, že je takový různorodý, že to vlastně budou mít všichni. Všichni pojedou prostě jednou někam dál, sem jedou dál kluci z Moravy. A co se dá očekávat, to těžko predikovat. To bude záležet, jak se to zítra všelijak vyjede, ale myslím si, že by to mohly být fakt hezký závody, když bude dobrá kvalitní účast. Já si myslím, že jo, depo už se nám tady začíná trošku zaplňovat, začíná to vypadat dobře, podle mě závodníků se sjede dost, konec konců je to první závod, přesně, vždycky po zimě ten první závod, všichni jsou plní očekávání, jak se jim teda zima vyvedla, jak teda mají natrénováno, jak tak jsou na tom fyzicky, takže podle mě lidi přijedou, no a doufáme, že všechno proběhne v pořádku. Samozřejmě. A vyjedou se krásný závody. Hlavně ve zdraví všichni a můžeme všichni ve zdraví zítra večer odjet domů, no. Souhlasím. Máme na letošní sezónu jedno kontroverzní omezení v závodním depu. Na Facebooku se strhla obrovská mela ohledně jízdy bezdůvodné na pitbajku a jiných přibližovadlech elektrických či motorových. Jakože pitbike je na jednu stranu samozřejmě super věc, když je to fakt daleko do toho přestarťáku, dá se to využít, jak jezdec, že jo, protože motorka tam musí být 10 minut, jezdec si dojede potom, nebo naopak mechanik do pitlineu, nebo něco kvapce. Tohle všechno je samozřejmě povolený, tyto tři možnosti. Ano. Za mě tohle je naprosto v pořádku a takový to, že prostě, asi to řeknu blbě, ale když jsou ty děcka líní, nastartují si pitbike a jdou se podívat, spíš se jdou dívat, jak jedou ostatní kubatury, nebo třeba i na tu trať. Já samozřejmě za nás pitbajky jako potom už taky byly, ale prostě tak tam dojde pěšky, no ježišmarja. A ve finále, ať chcem nebo ne, jde hlavně o to zdraví, protože jasně, vždycky strašně málo je vidět, že by někdo si vzal přilbu z těch dětí. Ano. Snad možná, jestli jsem to viděl, když jezdí na mistrovství světa, tak pár mechaniků jako nosí helmy, ano. No, ale to málo. Je taky málo. A jde prostě o zdraví, po depu se pohybují i jakože diváci, děcka, který prostě jsou třeba poprvé na závodech, neví, a je to náhoda, fakt stačí strašně málo a já věřím tomu, že by se to začalo řešit, až by se nedej bože něco stalo. Díky tomuhle, tomu vlastně můžeme zabránit, předejdeme tomu a budeme doufat, že se vlastně nic nestane. A je to vlastně ta bezdůvodná jízda jakoby zakázaná, což bezdůvodná je právě tato. Jasně. Děkuju. Je to určitě rozumný. Chápeme a věříme, že všichni to budou úplně respektovat v průběhu sezóny. Rozumíme tomu, že se to některým rodičům asi nelíbí, ale hold, pojďme ctít pravidla, jde o naši bezpečnost, přesně o bezpečnost dětí a i ve finále o majetek, který tu stojí v tom depu. Tak je asi dobře, že se tohle omezení udělalo a že si na to brzo všichni zvykneme. Určitě, tak na tohle se dá jako zvyknout hned. A na druhou stranu, že jo, když by to může se stát, že jak jsi říkal, auta, všechno, nemusí to být ani zdravý a trefí nějaký auto, zbytečný, pak jsou dohady a dělá to zlou krev. A je to zbytečný, fakt je to zbytečný. Jasně, super. A ceny vlastně na letošek jsou i pro celkovýho vítěze, jakože šampiona, pro titul mistrů. V kategorii 50 a 65 budeme mít ceny od partnera MX Kids Academy Dobřany a bude to BMX kolo. Myslím si, že to je krásná cena pro děti. Pro dětičky ideální. Takže skvělý, děkujeme.
kategorii 85 a 125. To bude horské kolo Scott od partnera kola Smíchov. Tak též děkujeme. Děkujeme, ano. A potom máme ještě kategorii žen a MX2 junior. V ženách je to poukaz na týdenní dovolenou na Kanárech od partnera apartmány Gran Canaria. To je pěkná cena. Což si myslím, že je neskutečný a ženy se mají opravdu na co těšit. A musí tahat celou ženská sezonu. Já bych se posnažil. Musí letos se snažit, o tom žádná. Ne, to je fakt jako velká cena. To je jako super, to je naprosto skvělý. A ve třídě MX2 Junior je to pitbike od firmy ICF. Takže děkujeme. Samozřejmě bychom moc rádi poděkovali všem partnerům, kteří pomohli s letošní sezónou jakýmkoliv způsobem. Máme, tady je máme, máme tady takže za náma. Děkujeme. Jo, určitě velký díky, protože to není jednoduchý všechno zorganizovat. Dostali jsme se k prvním zatáčkám hned po startu. Jak můžeme vidět, jak jsme říkali, velký motorky doprava, malý motorky pojedou tady do levé. A hned je tady bude čekat tento poměrně rychlý úsek, budou ho mít jenom jednou. Je to poměrně neobvyklá záležitost, že by na trati byly hned dvě první zatáčky. To je naprostá pravda. Tak budeme doufat, že si naši jezdci nespletou, kam zrovna mají zatáčet. Já si myslím, že to určitě pořadatel zařídí nějakým líkem a budou já vidět. Já si to myslím taky. Oni ty malí tak rychle nepřijedou. Já bych se, Patriku, ještě prostě chtěl vrátit k tomuhle startu, protože je boží, je strašně technicky náročný. Ten horizont, který tu je, doufám, že to na videu bude vidět, jak je velký, kdy opravdu ze spodu ten závodník neuvidí, co ho čeká nahoře. To místo mezi zatáčkou a tím horizontem je poměrně krátký. Takže bude hrozně náročný po startu správně odhadnout, kde ubrat plyn, jak začít brzdit, abych se byl schopen vlézt do zatáčky a nějak rozumně z ní i vyjet zároveň. Přesně jak říkáš, tady na tomto startu se určitě nevyplatí podceňovat zkoušku startu. Čiže když by si měl jít na start bez zkoušky startu, nevíš absolutně, kam jdeš. Ano, ano. Protože opravdu ze spodu není vůbec vidět zatáčka, což je velmi ošemetný. A řekl bych, že takových míst v Česku moc nemáme. Napadá mě možná snad jenom Jinín, který je trošku podobný, ale pořád není ten horizont tak velký, aby ta zatáčka tolik nebyla vidět. Je pravda, Jinín je vlastně, můžeme říct, totožnej, jenže v Jinině ta zatáčka je vlastně už nahled na horizontu. Je tady pravda. Je tím ještě ten kousek dál, bo toto je těžší. A není super absolutně vidět. Tak Patriku, musím říct, že toto je zatáčka, která by mi opravdu vadila. Tyhle jsem já nikdy neměl rád. Odkloněná, po velmi rychlém příjezdu, je těžká zatáčka. Je to tak, je to tak. Naschvál to tady je udělaný, že tady není žádný tobogán, aby se zachovala ta obtížnost zatáčky, takže odkloněná. Samozřejmě vyjede se nějaký vantík, ale jak jsi zmínil, před tou zatáčkou vlastně je skok, opravdu je to tam rychlý, s velkým nájezdem a je dosti těžká. Určitě to tady bude, samozřejmě, že ten podklad je i tady dost měkký. Bude tady to nakolejovaný, si myslím, taky dost. No? Umím si představit, že tady se bude v kvalifikaci poměrně rozhodovat, protože tady získat nebo naopak ztratit vteřinku i dvě není nic náročného. Jednodušší tady bude ztratit, jak získat. Je to tak. Nacházíme se v prostoru cíle, který bude dost náročný kvůli podmínkám. Jak jsme několikrát zmiňovali, pršelo nám tady, ale jo, je to motocross a jsou, ano, jak říkáš, bude to náročný kvůli tomu to tady krásně zatočit v tom blátě, ale jsou to jezdci zkušený, poradí si. Tady se vyjedou dlouhý koleje, si myslím. 100%. Budou začínat už hned po úpatí konce skoku a dost možná povedou až skoro na další skok. Takže to stejný i zároveň kvalifikaci za rychlý kolo, dělat si prostor. To už nad tím musí přemýšlet už závodníci na vrchu, protože dojet sem a někde to tady zkoušet, nebude to mít jednoduchý. Cíl to bude náročný, úsek taky těžký, hlavně kvůli počasí, teda, který panuje. Ale vzhledem k tomu, že zítra má být předpověď stejná jako je dnes, což je krásný sluníčko, tak věřím, že
to nakonec nebude tak špatný. Ne. Zároveň jsme zapomněli zmínit během celého vlastně našeho tady dne, že zítra je majitel trati připraven během jízd orat během dne, ano, porovnávat, aby ty malošci to všechno v klidu projeli a někde se nebořili do hlubokých kolejí. Takže si myslím, že to hodně pomůže, pokud se bude porovnávat samozřejmě ty nejtěžší místa. Samozřejmě, jednak kvůli, jak říkáš, maloškám, malým motorkám, těžký, velký, dlouhý koleje, tak aby to se jim trochu usnadnilo a hlavně fakt tady hodně dlouho pršelo, takže se nebude nejspíš asi ani moc kropit, protože hasiči furt ještě pomáhají. V podstatě povodňový stupeň tady byl, nevím, aha, který první, druhý v okolí, takže sami hasiči už úplně byli z toho, že zoufali, že by ještě se měli pomáhat. Jasně. Na to, aby nezapadlo nějaký auto někde. Takže se to bude řešit cestou, že vlastně trať je hodně do hloubky navoraná, uh-huh, a jak dlouho pršelo, takže fakt se to hodně vsáklo do hloubky, bude se to řešit tím voráním. Čím se vytáhne vlhkost zpátky, přesně na tak, povrch, přesně tak, takže by se nemělo tolika prášit. A měl by vydržet celý den ideální povrch, což by bylo moc super. Super, budeme doufat a těšit se na sobotu. Přesně tak. Tak pojďme na rozhovory. Tak já jsem Aneta Čepeláková a právě jsme na prvním závodě mistrovství České republiky juniorů a žen v Dobřanech u Plzně. Tak já jsem za celou zimní přípravu dohromady strávila 3 soustředění v Itálii, kde jsem se připravovala hlavně na motorce, pak tam byla samozřejmě nějaká ta suchá příprava v posilovně, nějaké běhání, kolo a tak. A sezóna pro mě začala už ke konci března. V přípravě na závod mistrovství republiky jsem odjela jeden závod italského mistráku, zkusili jsme 2 závody mistrovství světa, potom nějaké české krajské přebory a první závod mistrovství Evropy, který se jel minulý víkend v Dánsku. Tak. Já se cítím připravená asi co nejvíc můžu být. Myslím si, že nic jiného jsem jinak udělat nemohla. Jsem připravená 100% a strašně se na tenhle závod těším a jsem zvědavá, co mě zítra čeká všechno. Tak ahoj, já jsem Martin Červenka, jezdím 325 a jsme na první mistrovství juniorů v Dobřanech. Jeli jsme jeden závod v Bránskách nad Jizerou a tam jsem skončil druhý, myslím, v 250. A potom vlastně v Pacově, tam ve 20. jsem byl první a celkově první. A v Klukách u Písku, tam jsem taky celkově vyhrál, takže celkem dobrý. Zimní přípravu jsem měl celkem dobrou, trénovali jsme s taťkou, byl jsem jednou v Itálii, takže za mě super. Zítra se těším, doufám, že to nějak dopadne, nějaký dobrý výsledek. Takže ahoj, já jsem Daniel Mandis a jsme na prvním závodě Mezinárodního mistrovství České republiky juniorů v Dobřanech. Tak zimní příprava probíhala asi jako každou sezónu a mám za sebou i pár přípravných závodů tady v Čechách a dokonce jeden v zahraničí, byl jsem na prvním závodě ADACu v Německu, takže pár závodů už mám za sebou. Skvělý. Cítím se dobře, na přípravných závodech jsem se trošku trápil s tvrdnutím rukou, ale teď už se cítím o něco líp a myslím, že to bude zítra dobrý. Takže čau, jsme v Dobřanech u Plzně, jsem Vítě Marek, jezdím třídu 125, ale tady na českém juniorském mistráku pojedu třídu MX2 a uvidíme, jak se mě bude dařit. Tak zimní příprava začala pozdě, protože jsem měl zlomenou pánev a pak šla docela dobře a už mám za sebou první adák, kde se mě docela dařilo, byl jsem 6. celkově, takže to bylo docela dobrý. Pak jsem byl ve Švýcarsku na mistrovství Evropy, kde jsem dal pódium, kde jsem byl celkově druhý, což nikdo asi nečekal. To bylo hodně dobrý a teď v Arku se mi moc nedařily starty, ale taky to docela šlo a uvidíme, jak to půjde dál do sezóny, ale zatím bych řekl, že zahájení sezóny bylo hodně dobrý. Super. Tak zítra pojedu s MX2 vlastně na 125, takže to je taková motivace, protože není to úplně jednoduchý odstartovat na tom s těma silnějšíma motorkama, ale budu se snažit a dám do toho všechno, abych je potrápil, kluky. Ahoj, takže já jsem Martin Venhoda, je mi 19 a jsme tady na prvním juniorském mistráku. Soudový pořadatelé, jak jsme na to zvědavají. Byli jsme vlastně v Pacově, jsme byli na závodech
a měli jsme první adak, ten už máme za sebou. A jinak zimní příprava myslím dobrá, strávili jsme hodně hodin v tělocvičně a jako prostě běhání, všechno, co se dalo, takže si myslím, že to bude letos vidět. Super. Myslím, že dobrý, jsou tam ještě nějaký prvky, na které bychom chtěli zapracovat, co jsme teda zjistili na adaku. Takže ještě tam myslím jsou nějaký rezervy, ale určitě to bude dobrý, takže těším se a jsem zvědavý, jak to vypadá zítra. Tak ahoj, já jsem, moje jméno je David Vidervil a nacházíme se tady v Dobřanech u Plzně na krásně připravený trati dneska. Tak zimní příprava probíhala v plném proudu s týmem Q Racing a odjel jsem závody, první závod v Drehně na německém mistráku ADAC a tam se mi povedlo celkově 12. místo. Na zítra jsem připravený, technika snad bude přát a všechno bude dobrý. Hello everybody, my name is Sarah Schnelzer. I will ride the Czechish VMX. My number is 7 and I'm really looking forward to tomorrow's first race. Thank you. My winter preparation was really good. I have a new bike from KTM Watzinger and I really like it. And I had already one race in Kluki and I'm satisfied with the race. And yes, perfect. I'm feeling good and I hope that I can start good into the season. Perfect. Takže ahoj, já jsem Adam Dušek a nacházíme se v Dobřanech na juniorce. Tak moje zimní příprava probíhala víceméně dobře. Od prosince jsme se snažili jezdit na motorce, trénovat techniku a proběhlo bez zranění, nebyl jsem nemocný, nic, takže připravený si myslím, že by měl být dobře a nějaký přípravný závody jsme měli v Maďarsku a v Itálii na italském mistráku. Já si myslím, že jsem nachystaný dobře. Tohle beru taky jako přípravný závod na hlavně Velkou republiku seniorskou, což je pro mě priorita. Takže já si myslím, že to bude dobrý zítra. Takže jmenuji se Barbora Laňková, jsme na prvních závodech mistrovství České republiky juniorů a žen v Dobřanech. Nikdy jsem tady na té trati nebyla, ale moc se těším. Super. Tak moje zimní příprava tentokrát nebyla úplně dobrá, protože jsem byla často nemocná, nějaké chřipky mě trápily, ale na motorku jsem se moc nedostala i skrz počasí. Ale myslím si, že teď tím pádem, že je to i díl, začala ta sezóna, ta juniorka, že až takhle koncem dubna, tak mě to víc vyhovovalo, že už jsem pár závodů přípravných odjela. Takže si myslím, že připravená jsem, baví mě to, těším se na to a trošku mě trápí teď takhle zera tu hnutí rukou, ale doufám, že zítra to bude dobrý. Jo, uvidíme, holky pojedou určitě ty mladý hodně rychle, tak uvidím, jak jim budu stačit. Já jsem Dominik Asoň a jsme v Dobřanech u Plzně. Tak probíhala dobře, chodili jsme do fitka s trenérem, hodně jsem běhal a byli jsme ještě teďka před těmahle závodama na Evropě v Belgii a v Lomelu, v Belgii a v Dánsku ve Slagelse. Mám trochu stres, ale jinak dobrý. Ahoj, já jsem Honza Wagenknecht, závodím za HT Group a nacházíme se v Dobřanech na juniorce. Tak před pár týdnama jsem závodil na adaku v Drehně a zimní přípravu jsem docela zanedbal, protože jsem si poranil koleno před koncem sezóny, takže jsem v podstatě ležel. Už jsem to trochu rozjezdil, tu zimní pauzu, tak si myslím, že by to mohlo být dobrý. Volám se Maxim Zimmermann a nacházíme se v Dobřanoch na české juniorce. Tak závod jsem mal v Drehně na adaku a zimnou přípravu jsem se snažil co nejvíc dodržet i v Taliansku a tak dále. Tak mám se co nejvíc snažit, aby jsem dosáhl co nejlepší výsledky a uvidím, jak to dopadne. Ahoj, já jsem Petr Rohuský, jsme u Dobřanech u Plzně a je to první juniorský mistrák. Tak zimní příprava začala pro mě docela pozdě, protože jsem měl operaci kolene křížového vazu a takže jsem se připravoval docela narychlo. Fyzickou přípravu jsem teda jel už asi měsíc po operaci, ale ta motorka fakt byla pozdě, asi měsíc před Drehnou na ADAC, kde jsem se teda zúčastnil. Úspěšně jsem se teda kvalifikoval horko těžko a s výsledkem jsem docela spokojený. Jel jsem i taky krajský přebor v Pacově, v
přípravný závod a objíždím jakoby všechno, co se dá, abych se vrátil zase zpátky do tempa, kterýho jsem dřív uměl jezdit. No, dá se říct, že jo, furt to beru tréninkově a když se mi to nějakým způsobem povede líp, tak vím, že jdu dobrou cestou. He says, oh, they know too much, they show too much, where are their clothes? Barely on their bones. No, they talk too much, they walk like they got one leg short and a chip on their shoulder. I say, what, like they talk like they know? Talking like they know. What do they know? Talking like they know. Maybe they know, no. What like they taught, like they know. Talking like they know. Maybe they know. Talking like they know. Maybe they know. Should be asleep. Trouble with accounting sheep, but they're out on the street. Making up the numbers, not got accountancy. Well, not accountancy. What will amount on me? Well, you can count on me. Camaraderie. How hard can it be? I could pass through my dreams, but I can't get no sleep. Trouble with the counting sheep, so they're out on street, making up the numbers. Dinner for one another, lights on dimmer. The hitch on his name, Jason, in the mirror. He's talking to the man in the mirror. And his hair's getting thinner. Luck's getting slimmer. But his gut's getting bigger. Youth is wasted on the youth he's sitting. Yeah.
was like the Red Sea theory. I was Moses, hopeless as gone by your thorns of horror. Tried to bring that fairy tale life, you wanted horror. But my microscope couldn't see a cope with that. I had to bolt from that. Without cops harassing, imagine going to court with no trial. Lifestyle cruising blue behind my rumors. Evidently, it's elementary. They want us all born eventually. Trooping out of state for college. The court was cooked without the college. The top dollars. Imagine everybody flashing. Fashion, designer clothes. Lacing a flick up with diamond rolls. The people's all the dough. No parole, no rubbers. Going raw, imagine law with no undercovers. Just some thoughts for the mind. I take a glimpse into time. Watch the plant read, the world is mine. Paradise life relaxing, black, Latino, and Anglo-Saxon. I'm on the exchange, the range, cast, lost tribe of Shabazz, free at last, brand new whips to crash, then we laugh in the iller path. The villa houses for the crew, how we do, trees for breakfast, dime sexes and bench stretches. So many years of depression make me vision the better living, type of place to raise kids in, open their eyes to the lies. History's told foul, but I'm as wise as the old owl, plus the gold child, seeing things like I was controlling, click rolling, tricking six digits on kicks and still holding. Trips to Paris, I civilize every savage. Give me one shot, I turn trife life to lavish. Political prisoner set free, stress free. No work release, purple and threes and jet skis. Feel the wind breeze in West Indies. I lick Coretta, Scott King, mayor of the cities. In reverse fees, the willies. It sound foul, but every girl I meet will go downtown.
I'd open every cell in Attica, send them to Africa. Vítejte ve Vranově, přátelé. Jsme na druhém závodě MX Shop Sekerka Mezinárodního mistrovství České republiky juniorů a žen 2023. Čau, Patriku. Ahoj, Jirko. Krásně to umíš říct. Už jsem se to naučil od minule. Jsme na druhém závodě na Moravě, Vranov. Krásný areál, krásná trať, krásný počasí.
Je to tak. Jsme na druhém konci republiky, než byl první závod. Tady tento areál, že jo, nejsme tu poprvé. Jezdilo se tady už několik let, tady jezdí Velká republika. Teď byla dlouho taková odmlka a je tady juniorka. Ano. Troufám si říct, že možná první. Já si upřímně taky nepamatuju, že by se tady jel juniorský mistrák. Těch velkých mistráků se tady odjelo hodně. Přehršel moc. Ale byla dlouhá pauza. Spousta let se tady nezávodilo. Velký mistráky, jenom nějaký místní kapy. Tak. Což je škoda, protože je to areál s obrovskou tradicí. Určitě, a mají tady, že jo, je tady všechno zázemí. Jenom to depo mají trošičku menší. Zatím se to tady začíná rozplnit, vypadá to, že už musí někteří být až nahoře, na louce. Ale to tak bylo vždycky, Paťa. Přesně tak, tak to vždycky bylo a o to líp to pro nás bude víc závodníků. Jo, depo vypadá krásně naplněný, místní trať, proběhlo tady spousta změn, trať se jede do protisměru, o trati nebo o areál se stará pan Hrdinka. Tak ono vlastně, nejsem si teda jistý, ale myslím si, že to je vlastně majitel teďko momentálně. Aha. Ale jo, jak říkáš, prošlo to tady spousty změnama, i trať se pozměnila za prvý, jak jsi řekl, jede se to do protisměru a i není to v protisměru tak, jak to bylo předtím, jsou různě i pozměněny zatáčky, samozřejmě o tom si řekneme, až půjdeme se podívat na trať. Zároveň taky ještě důležitý, hodně se tady změnil povrch na trati, protože kdo zná vranovskou trať, tak tady vždycky byl strašně tvrdá hlína, jílovitá, sucho tady bylo, většinou se tady hodně prášilo. Aktuálně, co jsem měl možnost se podívat na trať, projít se po ní trošku, tak trať je hodně prosycená pískem. Je hluboká, je hodně hluboce naoraná. Mm-hmm. Jsem zvědavý, myslím, že to bude jeden z prvních závodů ve Vranově, kdy budou snad i koleje, protože to tak vypadá za náma. Tak ono vlastně ve Vranově koleje taky bývaly, ale no. Bylo to jenom, když fakt pršelo. A co si budem, určitě to pamatuješ taky, když tady opravdu zapršelo hodně, tak i ty motorky se odvážely bagrem, malým bobíkem, protože tady ta hlína ta byla fakt jako děsně lepivá, takový jíl, že jo, no, a když to ještě posychá, tak to je fakt těžký, no. A jak říkáš, no, je tady nějak nová navážka, bude to držet vlhkost, takže by to mohlo být jako super závody, super motocross, kolejnatý, určitě se to i rozbije, takže máme se na co těšit. Já si taky myslím, že se máme na co těšit, depo vypadá krásně plný, takže závodníků asi spousta, zavítalo sem i spousta zajímavých závodníků na zítřejší závod, různě ze zahraničí, k tomu se asi dostaneme za chviličku. Jo. Co kdybychom si trošku popovídali o tom, co se událo od Dobřan v té pauze, která byla teď mezi závodama. Je to skoro měsíc, odjelo se spousta závodů, odjeli se dokonce dva závody seniorského mistrovství republiky, kde spousta našich závodníků tady z juniorského mistráku se účastnilo, ať ve třídě 85 nebo potom v MX dvojkách. Tak. Jo, určitě, tak vlastně za ten měsíc, ono to možná asi trošku víc, a to je jedno, ale jak říkáš, odjeli se dva velký mistráky a zároveň se taky odjeli už dva adaky. Mm-hmm. Přičemž teda na druhém nebyli 85kaři, tam byly jenom 125 a Youngstři, což vlastně tady máme kluky na 125kách a MX2. A kde začneme? Asi začneme u těch nejstarších. Asi se můžeme říct, lídra šampionátu tady neuvidíme, Honzu Wagenknechta, protože tentokrát vlastně Vranov koliduje s termínem, nebo termínově koliduje s třetím závodem ADAC, mm-hmm. který se jede až v Dánsku. Honza dal přednost Dánsku. Je to určitě škoda, když to vlastně vedl. Nicméně, co vím, tak Honza samozřejmě účastnil se v obou seniorských mistráků českých. A zatím nenašel přemožitele, vyhrál všechny čtyři jízdy. Jeho forma je neuvěřitelná, ten kluk jede opravdu nádherně. Já bych řekl, samozřejmě do hlavy mu nevidím a nemluvil jsem s ním, ale dle mého názoru odjel do Dánska z toho důvodu, že se chce někam trošku posunout v rámci tréninku a příprav na další závody.
možná, jestli zhodnotil, že tento závod pro něj není až tak atraktivní v rámci zkušeností. Těžko říct, je to pouze moje domněnka. Zároveň Dan Mandis, který na první mistráku juniorským se mu příliš nedařilo, nějak mi přišlo, že to nebyl úplně on, trápil se tam, dotrápil se do cíle někde snad na sedmém místě, vůbec se mu jako nedařilo. Na dalších závodech ale ukázal formu, řekl bych, rostoucí, vypadá líp, můžeme i od něj očekávat pěkný výsledek. Určitě jo, jako tak Adam šikovný, Dan jako je šikovný, je rychlej, jenom mně připadá, že se ho letos docela drží smůla. Že vlastně na prvním mistráku dalečně první jízdě pád hned pod startu, ano. Druhou jízdu měl fakt dobrou. Ano. A v klukách naopak ve druhý jízdě se mu zastavila motorka. Ano. Takže má zatím takovýho trošku smolíčka. Hoši. Asi to nebudem jako dostřihávat přesně tam, kde jsem, abych řekl tu větu celou zpátky, asi ty si s ním nějak poradíš. No, přeskočím z Mandisa nikam jinam. Jasně. Ono dřív nebo později se ta spůla vždycky prolomí, to tak samozřejmě. Má každý závodník. Samozřejmě. Co se týká závodů žen, Anetka Čepeláková se teď kvalifikovala na posledním závodě mistrovství světa žen. Určitě pro ní super posun. Dostat se tam není jednoduchý. Navíc určitě si sám viděl, jak ta trať v té Francii vypadala viděl. V sobotu. To bylo jako velký masakr. To upřímně jsem si říkal při těch záběrech, který jsem viděl z toho závodu, že mám pocit, že to už jako organizátoři trošku přestřelili. Tohle už mi přišlo jako spíš nebezpečná trať, už to bylo moc. Je pravda, že jsem i něco málo zaslechl, co se týče odjezdců mistrovství světa, že už jako se, je super, že se to snaží navorat, nakropit, všechny ty věci, co by měly být, ale toto už bylo fakt hodně, že vlastně i ty nejlepší z nejlepších, co jedou to mistrovství světa, tak s tou tratí měli fakt problémy. Jo. Bylo to už opravdu za hranou nějaké jako zdravé bezpečnosti v závodě, ale hold to k tomu motokrosu asi taky částečně patří. Je potřeba se s tím umět asi poprát. Každý závodník ve finále, který na té trati jede, to má stejný ty podmínky. Přesně tak, přesně tak. A už je to jenom o tom, jaký mám zkušenosti a jak si dovolím na té trati jet. Přesně tak. Ubrat můžu vždycky. Nepřecenit svoje dovednosti, schopnosti, no? V 85. nás tady navštívil velmi rychlý Maďar. Katona. Aaron Katona, ano, přesně tak. Myslím, že se můžeme těšit na velmi pěkný závod díky tomu. Máme tady velmi silný, a teď, abych neurazil ostatní, řekněme, ale tři. Trio. Ano, máme fakt silný trio závodníků, což je David Vidervil, Adam Hruška, Matyáš Výleta. A k ním se přidá teď Aaron Katona, který věřím, že ten závod je atraktivní a jsem zvědavý, jak naši čeští kluci se s ním popasujou. Určitě, tak už v Dobřanech jsme to viděli a u velkého mistráku, že naši kluci dokáží udělat pěkný závody. A myslím si, že Aaron bude jenom jedině dobře, že přijel a bude to velký zpestření. A taky jsem tak trošku zvědavý, jestli klukům bude odjede rozdílem třídy, nebo jestli s ním budou bojovat, to se dozvíme až zítra. To ukáže zítřejší závodní den a my se na něj všichni samozřejmě těšíme. Z 65. bych rád zmínil takovou akorát nešťastnou událost. Dominik Hasoň, vedoucí jezdec 65. tak se týden po Dobřanech poranil. Vím, že měl vykloubený dva prsty na noze, takže nemohl trénovat absolutně nijak, protože ho to hodně bolelo, měl tu nohu velmi nateklou. Nedostaneš ji vlastně ani do boty, že jo, bys vůbec nějak mohl tak, trénovat. Vůbec to jako nešlo, před 14 dnama zkoušel jet na trénink, nasadil si botu, po jednom kole zastavil, že to nejde, takže až teď v tomto týdnu před závodem byl teprve jezdit a zkoušet, jak to vůbec na motorce půjde. Jde to dobře, nemá bolesti, všechno je v pořádku, takže po konzultaci s trenérem a s taťkou se domluvili, že teda pojedou v rámci samozřejmě nějaké bezpečné meze.
Tak uvidíme, co Dominik zítra, jak tomu to půjde. Dlouho na tom neseděl, je to skoro měsíc, tak to určitě taky bude zajímavý. Jo, tak zase je to taková, řekněme, ne hozená rukavice, ale trošku pro ostatní, že by tomu Dominikovi mohli více konkurovat. 100%. Já myslím, že to z nějakého úvodu by mohlo stačit a teď navrhuji, že bychom se vrhli na trať za nás, že bychom si ji prošli, ukázali si pár zajímavých prvků, trošku to prokonzultovali a uvidíme, jak je trať připravená a nachystaná na zítřejší druhý závod tohoto seriálu. Jdeme se na ní podívat. Nacházíme se tady v prostoru startu, který je na tradičním místě, ten se neměnil. Ten je jako vždy, dokonce i první zatáčka je stejná, jako vždycky bývala. No, s jednou velkou změnou po první zatáčce. Přesně tak. Je start, jak říká Jirka, je start doleva a pak nenásleduje druhá zatáčka doleva, ale doprava, protože máme změnu směru tratě. Dřív se jezdívalo, že jo, doleva, přesně dolů tak. A jelo se do toho údolíčko za startem. Na ten první. Teď se mění směr, takže po startu se napojujeme vlastně směrem za cíl a jedeme nadále doprava kolem depa a nahoru. Tady určitě vidíme, že start je do kopce, tak jak býval. Vždycky. A velkou záludností tohodle startu, Patriku, je co? To, že z pravýho místa nechceš startovat, protože to máš asi o 150 metrů dál než ten zevnitř. To sice je pravda, ale můžeš furt držet. To sice jo, ale vzhledem k tomu, že to máš fakt jako o kus dál, tak kvalifikační čas a postavení na startu tady bude hrát poměrně velkou roli. Určitě, tak to hraje to roli většinou a tady o to víc je pravda, že po naší vlastně pravý, po levý z divácké strany je to o mnoho dál. A určitě netřeba podceňovat kvalifikaci, no. Snažit se zajet co nejlíp. Ostatně stejně jako vždycky, podceňovat tak. Kvalifikaci není nikdy dobrý, je potřeba zajet co nejlepší čas, aby se člověk si mohl vybírat z těch nejlepších míst na startu a případně se i třeba dívat a sledovat, kam jeho soupeři si chtějí stoupnout. Přesně tak to je vlastně jako je. Super, tak jdeme se podívat dál na trať. Půjdeme dál. Paťas, nacházíme se v jedné z nejtechničtějších částí tratě. Jsou to tady proslulý výjezdy a sjezdy dolů. Dneska teda krásně hluboký, mokrý, nakropený, protože v místním areálu se připravilo všude kropení. Je to snad co 10 metrů je tryska. Takže myslím, že se nestane, že by se zítra prášilo. To asi ne. Je vidět, že těch kropících zařízení tady mají opravdu hodně, mají to podchycený, jak už jsme zmínili, nový majitel nebo člověk, co se o to stará, fakt to nepodceňuje, což mimochodem víme všichni. A zpátky trati, jak jsi říkal, je to tady nesmírně náročný, jsou to výjezdy, sjezdy, pořád dokola. Tady jsme vlastně už u posledního, řekněme, výjezdu a sjezdu, pak už to vede jenom dolů a do cíle za náma. A rozhodně tady to bude nakolejovaný a 100% to se tady vyzobou velký díry, jak do kopce, tak i z toho kopce. Na dobržďování budou odporný protivný díry, dost pravděpodobně i s kolejema z kopce dolů, to se asi dá očekávat, což bude ale perfektní, bude to fakt krásný motokros. Tady ještě za zmínku stojí i změna vlastně celého za náma. Je poslední tady, nebo vlastně první v tomto směru zatáčka nahoru, která, když se to jelo v protisměru, tak dřív to bylo na stejném místě, toto, kde my aktuálně stojíme, ale poslední sjezd dolů za námi, ten se obracel výrazně dřív. Byla tam o 30 metrů strašně zhruba. Ostrá zatáčka, která navazovala potom tam nahoru. Dneska se to celý tady, je tam krásný výskok, trojskok dokonce to je, do kopce se zatáčkou a dlouhá, krásná, plynulá zatáčka, která vede tady nahoru k nám už a myslím, že toto budou moc pěkný místa na předjíždění, tady se vždycky předjíždělo v těchto místech. Je to krásně nachystaný ta trať, je to opravdu do hloubky naoraný, je to perfektně prokropený.
Věřím, že spousta atraktivních úseků je na téhle trati, jak pro závodníky samotný. Věřím, že se tady užijou spoustu srandy na těch skokách. Na tomto skoku věřím, že to bude perfektní. Už se nemůžu dočkat zítřejších závodů. Plně souhlasím. Zítřejší druhý závod mistráku bude boží. Hlavně by byli všichni zdraví a společně si to všichni užijeme. V Dobřanech se mi dařilo. V první rozličce jsem zo 6. města spadl v poslední zákrutě před cílem a nešla mi zvihnout motorka, takže jsem dokončil závod na 8. městě. Jela jsem tady ve Vranově, skončila jsem třetí, v první jízdě jsem spadla. A pak jsme jeli Smrek a tam jsem byla čtvrtá a v druhém závodě jsem dala hole shot. V Dobřanech se mi líbilo, hezky, bylo to hezky připravený. První rozjížďku jsem dojel druhý, měl jsem bohužel pád a druhý rozjížďky se nejeli. Jelo se závody v Dalečíně, tam jsem první rozjížďku byl druhý a druhou rozjížďku jsem byl třetí a třetí jsem dojel, měl jsem technické problémy a jinak jsem závodil s klukama. V Dobřanech jsem jeli dobře, kvalifikaci jsem vyhrál. V prvním závodě jsem, všichni tři jsme spadli, já jsem taky spadla a dojel jsem celkově třetí a druhá jízda zase nejela. Mezi Dobřanama a Zejtrčinem jsem absolvoval mezinárodní mistrovství Slovenské republiky v Bele a první adak v Molnu a ještě tady ten nedávno víkend mezinárodních seniorů v Klukách. Ahoj, takže na prvních závodech v Dobřanech se mi úplně nedařilo. Už od rána to nebylo úplně moje tráť, hodně jsem se trápil, nepadalo to do kolejí, do ničeho. Vlastně v kvalifikaci jsem zajel asi 10., což se furt ještě dalo v závěsu za nejlepšíma a vlastně do první jízdy jsem měl strašný start plus byl dost problém s prachem, takže se těžko prokličkovávalo a udrželo na trati, nakonec 11. místo. Bohužel druhý jízdy byly zrušený, takže napravit výsledek jsem nemohl. Tak zúčastnil jsem se prvního mistrovství republiky v Dalečíně. Tam jsem v prvním závodě byl na 10. místě, myslím. A v druhém závodě jsem odstartoval na 6., držel jsem se půl jízdy na 6., jenže pak přišel pád a ztráta a byl jsem na 30. No. Potom vlastně teďka minulý týden byl druhý závod v Klukách u Písku. Tam se mi to celkem povedlo, první jízda taky zase 10. A v druhý jízdě jsem byl 5., což je super výsledek, takže jsem spokojený. No takhle, já jsem jako týden před Dobřanama zjistila, že mám trochu problémy se zády, takže jsem to teď musela malinko omezit, ten motocross, ale vlastně jsme se tady zúčastnili před 14 dněma, myslím, na Chalupa Cupu ve Vranově, jako v rámci tréninku na tenhle ten závod. A to track se mi líbí, takže se těším. Takže na prvních závodech v Dobřanech, tedy užila jsem si je určitě a i mi vyhovovalo, že se spojily právě tréninky, teda měřený a volný. Ale bohužel první půlka závodu jsem jela dobře, možná až moc dobře, že jsem to právě přehnala a došla kondička. Takže jsem to úplně vypustila a bohužel teda jsem dopadla hůř, než jsem teoreticky mohla, ale bylo to fajn, bavilo mě to. Oh,
Hodně rozbíjela. Dneska jsem si to chtěl hlavně užít, ale jako už jsem trošku ku koncu ani nevládal, ale tak zvládl jsem to, jsem zdravý, tak to je hlavné. Your girl just moved to the joint in the club, in the coffee room. Bro, look, the movement is on, now in my
so girls move it around. If you see your main dog, get the brother a pound and just breathe, stop, for real, and give it what you got, and just breathe, stop, for real, and give it what you got, give it what you got, give it what you got, give it on the block, and give it what you got, a thug a grill, you would need as a say. I wanna feel you, the big ass thighs, your Prada dress or your Gucci bag, whether polo jeans or a Doobie bag, you hold the door, alright, we coming through, try, keep holding down for the night. Big, you got the fit, you like you got the really enjoy, you got the gift, turn it over the page, usher in all the yards to a brand new age, yeah. Status really don't matter, everybody get right to the game. It was a pretty good race, the track was perfect, it was really good. My first start was good, my second was not the best, but I can stand up for the first place. So yeah, thank you very much for my team, HTS KTM Racing Team. Tak, děkuji za gratulaci, dneska se mi jelo pěkně, trať byla pěkně nachystaná. Bohužel starty dobrý, dvakrát druhé, ale pak jsem si to jenom hlídal, Katona rychlá, bylo to dobrý. Take him.
že mě tam od začátku vypusovala, pak byla skoro přede mnou, jsme tam najížděli stejně, ale vnitřek jsem jí tam udala, takže jako bychom se zrozili, ona spadla, ale jela rychlejš než já, no, teďka při druhý jízdě. Já jsem si neměla úplně den, jako cítila jsem se dobře, to jo, ale neměla jsem nejlepší starty a trošku jsem se pak trápila se stopama, s tempem. V první jsem teda měla nejrychlejší čas ze všech, nevím teda jak teď, a cítila jsem se dobře, ale nemohla jsem najít na holky recept a dělala jsem docela dost chyb. I teďka jsem dělala jednu velkou chybu, kvůli který mě Barča předjela, ale dneska to nebylo úplně ono, ale i tak dobrý, spokojená. Percussion, need no introduction. The mighty most deaf on DJ Han, the production.
motivation to make us motivate. So we go, y'all. Start by určitě jsem potřeboval. Byl jsem tam sice kolem 5. místa, ale jestli chci bojovat s Severinem Gazdou, tak by to chtělo aspoň do 3. No. No, děkuji. Tor ve Vranově je bardzo fajny, já lubię. No, często tu jestem już kiedyś, jak byłem mały, to byłem tu już parę razy. Tor przygotowany idealnie. Dwa wyścigi też bardzo fajne, dziury fajne, kolejne, wszystko jak powinno być na Mistrzostwach Czech. We'll be right back.
Tak Adame, gratulace. Viděli jsme, že jsi to tak trošku sám zase stěžil tu jízdu. No, v druhé věci se mi povedl start, překvapivě, startoval jsem první, ale hned v prvním kole jsem si tam ustal nahoře už celé přední kolo. Takže jsem musel lehce dohánět, povedlo se mi dostat zpátky na první, udělat si mírný náskok, ale znovu jsem upadl. Přede mě Pedro a potom už naši jsem mi tolik nepodjel, takže jsem mu to hned vrátil a dokroužil jsem to na prvním místě do cíle. Tak ve Vranově se mi hodně líbí, párkrát jsem tady byl i trénovat na tomhle, na téhle nový verzi, na té předtím jsem tady snad nikdy nebyl, ale i tohle je velice, velice dobrý povrch a jako mají dobrou techniku, takže to dokázali dobře ukropit a připravit, což bylo vidět, že byly prostě koleje a nebylo to tvrdý a uklouzaný.